Hele, to je první novinka, kterou jsem vám chtěl říct. Já jsem na Aliexpressu nedávno kupoval tyhle hodinky Halo RS3. Já jsem vám je i recenzoval na vedlejším kanále, můžete se podívat. No a na Aliexpressu já jsem se kon že už tam začalo platit to DPH. Vy když si dáte do košíku nějaký produkt, tak už to jsou třeba tyhle chytrý hodinky. Dáme to tam, já se tam přihlásím. Tak potom v košíku vidíte tuhle věc, v a Je to takzvaná, je to DPH, jenom je to nazvaný anglicky a vidíte, že to je přirážka nějakých 16 dolarů. Takže to DPH už se tam přímo připočítává do té ceny. Defaultně hodinky stály 80 dolarů, s tím přípočtem už stojí 96 dolarů. Takže už začíná ta doba, kdy AliExpress to začíná vlastně vybavovat za vás. My jsme si říkali, že když začne platit tahle nová směrnice, dá se říct, Evropské unie, tak spíš AliExpress bude mít někoho, kdo to za vás bude řešit, aby vlastně každý zákazník, jako já, vy, jste nemuseli doplácet DP a byla by to větší administrativa. Takže tohle rozhodně dává smysl a vy k tomu možná budete mít otázky. Já jsem tady našel pěkný obrázek, mimochodem i dobrý článek na serveru China Planet. A když se na to podíváme trošku podrobněji, a vy budete něco objednávat z AliExpressu, tak bude záležet, jestli ten prodejce je z Číny nebo z Evropské unie. Pokud je z Číny, tak ať už je zásilka za 10 dolarů, 50, 200 nebo 300 dolarů, vyskyto, DPH, to vat, vlastně dání bude řešit AliExpress, neřešíte to vy. V Evropské unii, to je potom trochu jiný, respektive když prodejce bude z Evropské unie, tak... Jo, tam i když to je nějakých 10 dolarů nebo 300 dolarů, tak to naopak neřeší AliExpress, ale řeší si to sám ten prodejce. Proto tam je i takový možná bug, nebo možná i taková chyba. Nebo možná to tak správně. Ale když si dáte třeba tenhle robotický vysavač, nebo spíš já ho najdu u svého videa, který se vám dělal na kanále Výboj. E Roborock S5 Max. A rozkliknete si v popisku odkaz na AliExpress, je tam přímo odkaz, aby, vám, aby vás přesměroval na český sklad. Já to dám zase do košíku, dám tam bílou, bílou barvu. Tak vy si zase můžete všimnout, že tady opět je DPAčko A přitom ten produkt už je z českého skladu, kde by to DPAčko se nemělo, dá se říct, doplácet po druhý. Takže nevím, jestli to je nějaká chyba, ale tohle se asi pravděpodobně časem opraví. Jinak zajímavá vás ještě něco k tomu AliExpressu. Vy se možná ještě budete Ptát, když budete, nebo když jste objednali nějakou zásilku před tím prvním červencem, kdy to všechno vešlo v platnost, i když v Česku víte, že se to trochu posunulo, tak jak to s váma vlastně bude? Funguje to na bázi kódu. Já vám tady možná ukážu, jak se ten kód jmenuje. Když ty kontra objednáte z Aliexpressu, a už tam máte dopočtený to DPH, tak ta zásilka by na sobě měla mít HS kód, ten bolí Harmonized System, což pravděpodobně bude nějaký QR kód nebo něco podobného, co si načte třeba ta celnice a ví, že už to DPH je doplacený. Pokud se teda objednávali před tím prvním červencem, tak pravděpodobně tohle tam nebude a když to na celnici zastaví, tak to budete muset doplatit. Potom se ještě, no potom se můžete ptát, jestli když, se něco, když něco objednáte a přímo platíte DPH Aliexpressu, tak jestli to budete muset ještě doplácet jednou v česku tak samozřejmě ne, ale kdyby se to náhodou stalo, já doporučuji si vysky na té stránce na Aliexpressu dělat screenshot. Udělat si screenshot, že tam máte započtenou tu daň, 16 třeba dolarů, aby to vlastně, aby se to mohli když tak ukázat celnici v případě, že by se jim to nelíbilo.